Ahoj lidi, dejte mi odběr a chci na kanále zvonečku. Jako když do toho nechcete, tak do toho vás nevnutím, ale chci říct, že budu nový youtuber. Chci dávat videa pro vás a abyste byli veselí, abyste nekoukali jenom na Fiziho a na Tadyho, takže budu nový youtuber. Možná mě to zabaví, uvidíme lidi. No a už jsem dělal youtuber lidi na Petr Šťuka, můžete si tam napsat na YouTube. No a tam jsem dělal, jak jsem šel na Slovensko, to ještě nic nebylo, tam jsem byl dvakrát. No a teď, promiňte lidi, no a teď bude nový kanál proti... Zdravím, podporte tady Tobiasa. Jo a slyšíte, podporte no. Ale lidi chtějí, že bude nový youtuber, nebo tak, abyste se nenudili, tak vám do toho dávám větší sílu, aby to bylo úplně všechno jinak. A od dneska vám ukážu všechno, prostě uvidíte hodně lidí a uvidíte to, co chcete vidět. A dejte odběr, klikněte na zvonečku a u dalšího videjka udělám nějaký prank. A nebo udělám nějaký, nevím co udělám prostě. Můžu dělat jiné věci, promiňte, jsem si ugrknul. A můžu třeba, já nevím, ale musím, prostě jak to udělat, baví mě to prostě, bude mě to bavit a bude mě to bavit navždy. No nevím navždy, asi nebudu dělat navždy lidi, ale může mě to začít bavit a můžu dělat youtubera novýho. Jo, lidičky, on je frajer, on je tlustý, on hodně jí, furt spí. Promiňte lidi. Takže tak bydlíme. Tak bydlíme lidi. Tak. To je obrovský. Úplně obrovský. Jenom lidi, chci vám říct, fakt dejte ten odběr, nebo něco dejte. Prostě já vás potřebuju podpořit. Vy mě podpořte, ne já vás. Chápu, když na mě koukáš ty tady. Snažně jsme dělali fotky. Nesnaž mě hodně, no ale daj mi taky odběr. A možná budu mít 1000 odběratelů, jak má třeba Fizi tady. Chápete? A nejenom, že 2 odběrateli, 30. Prostě jdete tam co nejvíc a podpořte mě. Vy, lidi, vy, ne já, vy. Musíte to jak udělat, lidi. Jako to nejde furt tuto. Jo, takže mě podpořte a nevím, no. Prostě chci, abyste mě podpořili a ještě já nevím. Tak jak no, podpořit jenom lidi. Podpořte mě. Jo, nechci nic, jo, a mě podpořte. Chci mít odběratelů.
Já vám to všechno vysvětlím, já prostě všechno vysvětlím na to. Poprvé jsem našel Taryho. Ten mě naučil dělat YouTube. Naučil mě prostě udělat TikTok. Jo. No a to bylo rozděladové, jak vystupoval. No a on mě prostě to. Já jsem mu řekl, že chci být taky YouTuber. On mi to řekl, že jo, můžu být. Já jsem řekl, já to beru. Ale naučil mě dělat tuto. A proto jsem mu řekl, aby... No prostě jsem mu řekl jenom... Prostě jak vám řeknu, prostě... Já nevím. Jsem mu řekl, že chci být nový YouTuber. Že chci být slavný. A... To je všechno, lidi. Ale jestli si myslíte, že jenom tuto, není to tak, lidi. Buď mi dáte odběr, dáte mi všechno. Počkejte, já to musím položit. Já to musím tady položit. Dejte mi odběr a dalšího videjka. To dělám nějaké lepšího video. Doplňuji tak pro vás, že budu nový YouTuber. A to je zatím všechno. Tak se opatrujte, buďte to. A u dalšího videjka udělám nějaký prank. No a můžeme dávat i tady odběry, lajky, sdílejte to. A nechci nic lidí, když mi dáte šanci, prostě poprvé šanci, že můžu dělat zase tu práci a když mě to nebudu bavit, natočím, že mě to už nebaví, tuto lidi, že už jsem končil, tak ještě nekončím, to je začátek. Jenom lidi, to je začátek, jenom to ještě nevím asi, co bude. Já nevím, asi skončím, nebo co bude, lidi. Já fakt nevím. Jenom mi to řekl tady. Já vám to tak nechci říct, ale že to ví, já vám to řeknu. Neřekl mi to tady. On mi to řekl 100krát lidí. Budu dělat tuto YouTubery, vyděláváš, máš odběrateli, máš 100 milionů odběratelů, nebo já prostě nevím, jen to chci udělat a chci to zkusit lidi. Já prostě nevím nic, prostě vím všechno od YouTubery, co se dělá, prostě jsem na to připravený lidi. Jsem na to fakt připravený. Můžeme s tím začít, že budu YouTuber. A teď to rozpočtáme. 3, 2, 1, 0. A teď jsem YouTuber. No a ještě jeden videjko. To je prostě tak. A když chcete vidět víc videí, no budu tady dávat taky videa, to je jasný. Ale budu dávat i na Petra Šťukova, Petr Šťuka, budu tam dávat taky videa. Ne, no nevím, možná taky tam dám jak videa. No a můžete se mějt, opatujte se, opravdujte se a zase u dalšího videjka, zase čau.